Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA San Andreas Multiplayeru. Dneska si dáme další epizodu ze serveru Welcome to Los Santos. No a dneska si dáme, řekněme, gang epizodu, ale prosím vás, neberte tohle jako nějaký učební materiál o tom, jak hrát v gangzích tady na Vltlsku, protože já jsem gangy jako nikdy moc nejel, všude mám nejvíc zkušeností, myslím, že u gangu Balas, tam mám nějakých 50 zkušeností, takže nic, jako co bych mohl vykládat. Spíš mi jde dneska o to, že bych si chtěl po dlouhé době třeba tak cca po 4 letech vyzkoušet hrát za gangstra, no a to se mi dneska hodí, protože byl nedávno tady na Vltlsku vytvořený nový gang, který nese název Russian Mafia, neboli Ruská mafie. Jinak lomeno gangy, když napíšete, tak si můžete podívat, kolik je tady na Vltlsku vůbec gangů, a je tady myslím 9 nebo 10, jsou tady Grove, Balas, Los Vagos, Aztecas, Italian Mafia, Triady, Danang Boys, jsou taky ty Vietnamci, San Fierro Rifa, Bikers a teď nově i Russian Mafia, kde konkrétně teda teď momentálně má na serveru online jednoho člena, a jinak myslím si, že potom bikeři tady mají nejvíc jakoby reálně gangstrů, jsou dva, což furt není hodně, a proto mi to dneska hraje do karet, protože já vůbec nejsem dobrý na střílení, vy mě asi znáte, vy víte. Tím pádem, přátelé, pojďme se teda aktuálně teď přidat k ruský mafii, pojďme si vzít nějaký zbraně, jestli budu moct, potřebujete nejméně hodnost nadějný člen pro sebrání této zbraně. A na tady jsou potřebu konkrétně hodnost ostříleného člena, já jsem evidentně nějaký nováček, jo, takže úplně začátek. Takže ty zbraně si hold bohužel budeme muset koupit, jo, pořídit se v ammunitionu, což není žádný problém. Takže přátelé, můžu si vzít gang auto, taky nemůžu, potřebuju hodnost pokladníka. OK, dobrý. Tak já teda si asi tady půjčím od MK motorku, anebo ne, kámo, rovnou jsem přes hubu, ne, doufám, že mi půjčí. MK je frajer, yes, kámo, to je on, čís, nasaď si helmu, to je ono. A přátelé, úkol gangstru je jednoduchý na serveru. Berete si území, protože mrkejte se na mapu, těch území je tady fakt hodně. Jsou různě označený podle barev těch gangů, takže fialový Balas, zelený Grove, a myslím, že my jsme tady ty tyrky jsou aktuálně teď, což jsou tady si zelený, máme 24 území, což je Brnkajda, Mko kámo nasadí, myslím, že on je taky gangster, ten by mi mohl dneska hodně pomáhat, protože já jsem špatnej. Tak to bylo celkem fajn, nicméně, ale my teď teda potřebujeme sehnat zbraně, ideálně nějakou vestu, protože žádnou nemám, protože mezi tím, co my budeme zabírat ty území, tak samozřejmě nepřátelský gang, kterýmu my to území bereme, tak ho bude chtít logicky zpátky, protože to funguje tak, že vy si každou chvíli můžete přijít do vlastně základny toho gangu, kde jsme teď byli v Ocean Dogs, a tam si vybírat odměnu za to, že držíte ty území, logicky tím pádem, čím víc území vy máte tady na serveru v držení, tak tím víc peněz za hodinu vy si můžete vybírat. Takže se na tom dá i krásně vidět, pokud jste dobrý ostřený gangstři, jo, víte co? Jo, což já teda bohužel nejsem, ale nevadí. Já teda dneska zaberu nějaký pár území a doufám, že mi Mko pokryje záda, protože potřebuji nějakého bodyguarda, který reálně ví, jak střílet, jak říkám, já jsem to špatný. Za chvilku to nejspíš uvidíte. Nicméně, jak říkám, na seru aktuálně teď nějakých online 5 členů gangů, jo, což jako není nic hroznýho, takže by snad nemusela být extra přestřelka, a pokud náhodou nějaká bude, no tak, jak říkám, doufám, že budu mít štěstí a nějaký ty hráče pozabijím. Nicméně, ale teda, pojďme se klasicky vybavit, bereme si brokovnice, savny, ty jsou nejvíc jakoby využívatelný tady na serveru, takže si jich vezmu třeba 68, to si myslím, že stačí, pak si 100% musím si brnění, to je jako must have, tak bereme 2 kilča pohodička, tak pak rozhodně nějaký pušky, to bych si, no, pušky ne, ale útočný bych si potřeboval vzít, takže bych si vzal asi nějakou M4, tam má myslím, že vyšší zásobník než AKčko, tím pádem 300 nábojů snad zatím bude stačit a podle mě jsem jako ready. Nicméně, teď teda zbraně máme a pojďme si najít nějaký to území, který my můžeme zabrat, jinak mezi tím se mi odpojil Mko, asi mu spadla hra, tak věřím, že on mě potom najde, takže já teda potřebuji si najít nějaký území reálně, tak třeba tady 100 fialový bych si vzal, myslím si, že aktuálně teď online Balasů moc není, takže budeme jako vyčuraný. A budeme jim brát území, abyste jako viděli, jak to vypadá. Samozřejmě, pokud je nedostatek členů na serveru gangu, tak se vám budou spawnout NPCček, který vy samozřejmě musíte postřílet. A ty teda musím po dobu 2 minut sejmout tady ty členy gangu, který evidentně budou někde nahoře, chápu to správně. Zkusíme sem vjet po těch eskalátorech, což nám úplně reálně nejde, ale nějak, tak, nějak tam to funguje, já si nebudu stěžovat. A podle mě, hele, kde oni jsou? Na mapě je vidím a tady reálně
jich moc, ale pozor, už, tady někdo střílí, kde ho máme, tam, ale už mě vidí, to nevadí, tohle sundáme, tak, ale má AKčko, tak si aspoň tady nafarmíme si tady nějaký zbraně, já sundám ještě tamhle toho na druhé straně, ale výborně, kolega tady, Adamesek, výborně, ten ho tady oddělá, to je ono, to je spolupráce, tak se mi to líbí, cítím se trošku líp, když tady mám frajera, který reálně, kolik má vůbec zkušeností, myslím, že tady ten týpeček, ale nás tady nejvíc, má zkušenosti asi 218 a mrkejte se, já mám hodnost fláka, čo nula zkušeností, no a ty zkušenosti získáváte právě buď zabíráním území a nepostřílení nepřátelských gangstrů, jo, že stačí prostě k němu přijít, postřílet ho a ready, jo, a je to v pohodě, takže jo, i tak se dají vlastně ty zkušenosti víceméně jakoby sbírat, tak počkej, já se tady poradím s tím frajerem, pojď ho překvapit, nazdár, jo, tak ten vůbec netušil, jako jasně, NPCčka jsou samozřejmě jednodušší než klasický hráč, jo, ty mají mozek, jo, ty přemýšlejí na tou hrou, ale tak i tak to beru, ale co to já jsem dneska vydělat, chci vám ukázat, jak ty gengy víceméně fungujou. No a jak říkám, uvidíme, buď nějakého gangstera jako reálně lidskýho potkáme, a když ne, tak pro mě upřímně je to mnohem lepší. Tak, ale odděláme dalšího balasáka, to je ono, už jenom půl minutky, to mě docela baví, tohle je pohodička, ale přátelé, je teď 6 hodin pátek, jo, na rovinu, většina hráčů se napojí kolem 8, 9, je tady 250 hráčů, z toho půlka je v gengu a tady to jsou potom celá jatka, jo, a potom samozřejmě logicky, jo, tady jako nechcete střílet, protože tady fakt reálně přátelé po sobě jdu všech tady těch 9 gangů, jo, různě se střílej, sbírají prachy, XPčka, zkušenosti, jo, a ne, to není pro mě, nicméně, ale 3, 2, 1, 18 900 a území gengů budou přinášet zisk až do výše 82 800 za hodinu. Nezapomeňte jej pravidelně vyzvedávat a mrkejte se na tu mapu. Máme najednou označený tady z toho území zeleně, takovou trky jsou, což je naše barva. No a zabrali jsme další území a právě teď bych měl mít první zkušenost, chápu to správně, těsně vedle. A je to tak, jsem pořád flákač, ale už aspoň s jednou zkušeností. Tak přátelé, jdeme zabrat další území, lomeno War, a konkrétně teď zabírám tady z toho území. Tady jsou malinký, na mapě vidíme, jo, to už tentokrát trvá už 3 minutky, ne 2, protože každý to území je jinak silný. Jo, nevím, jak proč se to přesně jakoby odlišuje, když dám lomeno Help, lomeno Gengy tady. Takže tak reálně můžete přečíst, stopnout, jo, naučte se něco, já to asi reálně úplně jako čistelý nebudu, víceméně jako něco o tom znám, neříkám úplně všechno, ale myslím, že pro pochopení, jak ty gengy tady fungujou, tak zatím asi podle mě dostatečný, kámo, počkej, nějaký dobrý, ale nakonec jsme ho sundali, já reálně, když teď opustím tam to NPCčko, se s toho podělal, kámo, záda, au, jo, tamhle vzadu šmejte den, tak počkej, na to musíme trošku jinak, já tady vyskočím, yes, jo, jako bacha na to, oni vás reálně můžou hned sundat, jo, nejsou úplně špatný, ale jak říkám, na hráče to úplně nemá. Tak pojď rychle, kámo, rychle, dobrý. A já jakmile opustím vlastně území toho gengu, tak ono se mi se ten útok přeruší. Takže bacha na to, já si pro ty zbraně nemůžu skočit, podle mě tam už to území nesahá. Takže já si budu se dát pozor na to, abych jako reálně ty NPCčka krásně střílel. A počkej, jak já tady vyskočím na tu burgrárnu, půjde mi to nebo ne? Já možná použiju tady tu motorku, schovej přátelé, pojďme to zkusit, tady trošku parkouru, hop, a yes, to se povedlo, a teď tady frajera překvapíme ze zhora, a ten neví, co se na ně chystá, doufám, že ho uvidím, tady ho máme, ale, a hopla, no jo, netušil, jinak můžete si zavolat, myslím, že pomocí telefonu, tak si můžete zavolat někoho, kdo vám to brnění donese, a teď reálně Ken Rosenberg, ne, ten nám zavolá právníka, Brucey, Bullshark, ten není špatný, ten mám obnovuje HPčka, ale možná Lester. Snížit hledanost, to mě nezajímá. Tyjo, nějaký kontakt telefonu vám reálně dodá, že by Meriwether brnění, schodit emu, teď zatím nepotřebuji, leteckých údajů taky nepotřebuji, buginu nechci, díky, demoliční experti taky nechci. OK, někde prostě tady v telefonu, tady zavolat někoho, kdo vám sežene armor, který mě by se teď docela hodil, popravdě. Bejt tady víc jak Fredu, ale už tady přišel na pomoc kolega, výborně, kámo, výborně. Ten ho oddělá, to si piš, Mko, kámo, yes, tak teď to bude pohoda. Jo a samozřejmě ten vám dodávám to brnění, já tady teda mu pomůžu. To sundám, mám ho, pěkně kámo, dobrá práce, ale počkej na mě šéfe. Tak, tady máme dalšího, tak zezadu, ten chudák ani netušil, co se děje. A Mko tamhle sundá dalšího, viděl jsi to, to je ono, to je frajeris. Zkusíme lomeno Wave 1, zamáváme mu, nazdar kámo, super, a 18 900. Počkej kámo, bere sultána, já mu pomůžu, nasednu k němu, je lepší, když vás je víc logicky, pokud nás napadne nepřátelský gang, tak je dobrý být přesile logicky, jo. A obrněná dodávka, zkusíme ji ukrást, ale vřatelé, pojďme zkusit, jo, op, yes, ano, ano, ale super, ale vřatelé, okradli jsme obrněnou dodávku, týpek netuší, co se děje, a já ho teď musím zabít,
abych samozřejmě si ty peníze nechal. Tak počkej, hele, jdeme na to, pojďme to zkusit, jo. On má brnění, já nemám brnění, ale vypadá to, že on nám utíká. Jo, tak pokud náhodou se mi to povede, tak já si beru. Ne, ne, fízl, kámo, ne. To nedělej, šefe. To se mi nepovedlo. Jo, bacha na to, kolik je vůbec fízlů na serveru? Tři poldové a mě teď zatknul ten nejmenší, kámo, detektiv, no super. Nevadí, minutku si vydržím ve vězení, myslím si, že prémium, ale zabil jsem ho, takže nějaký prachy mi to pro mě dalo, reálně, nevím, teď si nejsem jistý, prémium účet já nemám, dva je, takže mi to zbraně seberem, tak já se aspoň koupím. Premium, no, tak si koupíme ideálně, na kolik my máme, ale na, no jo, na 90 dnů, pojďme, 200 tokenů. Tento nákup nelze zaplatit na herním serveru, what the fuck? Nějaký novej, počkej, to je nějaký novej. Jest, tak 5 dnů reálně můžu, dobrý. Nevím, jestli teď tu, ten server jako očurám, protože lomeno premium, mám aktuálně premium do 19.10. zatím, jo, jako v rychlovce, pak si když tak dobiju po videu, nicméně, ale nevím, jestli teď očurám ten server, aby mi vrátil zbraně, protože pokud máte premium, tak vám ve vězení zbraně zůstanou. Ale teď reálně nevím, jestli mi to ví, ne, nemám zbraně. Tak přátelé, bereme auto, jedeme pro zbraně a napojíme se na MK. Tak díky moc, šéfe, a jdeme se zpátky napojit, kde je konkrétně M-ko, vypadá to, že on je tady. Fajn, zabral to území, dobrý, tak teda pojďme se napojit a pojďme mu pomoct, samozřejmě ať pořádně si ukážeme, že ruská mafie, jo, v dnešním světě chápu, blbý gang docela, ale nevadí, ukážeme všem, že prostě reálně na tady z ty chlapíky si nikdo vyskakovat nebude, jo, a pořádně se ukážeme, kdo tady vládne, mrkněte se síla území, nevím, jak se to přesně doplňuje, ta síla území, nejsem si 100% jistý. Nicméně, co se teď stalo, toto území bylo posíleno, nepřátelé bude dál trvat, než gang území zabere. Aha, tak koukám, tady ten týpeček má asi nějakou hodnost, tak evidentně posílil sílu území, což znamená, že on nějakou minutu, dvě bude nepřátelskému gangu trvat, než to území zabere, což se vám hodí. Do té doby můžete přijet a samozřejmě to území zabrat. Mrkejte se, tady to území taky bylo posíleno na 3 minuty. Takže vlastně o minutu díl se o tady z toho území bude válčit a o minutu díl týpci mají tím pádem na to přijet. Kámo, necháš mě bejt, že jo? Nebo ty jsi z cizího gengu? Odkud ty seš? Ale tam mám naštěstí bodyho, tak mě se pokryje. Teď nevím, jestli tady ten týpek je z nějakého gengu nebo ne. Vypadá to, že Dory rozhodně ne, Dory je frajer. Ale nevím, jestli tady Hans, Fanny. OK, šefiku, točím. Pak napíšu, šefe, počkej, au, ty vole, tamhle je gangster, já jsem si ho nevšim balsáka, ty kráso, Fred, který málem oddělal, když jsem psal zprávu, ale dobrý týpeček, ještě, že tady máme Adameska, to je frája, to je ono. Tak, ale teď koukám, že se někdo naspavnoval na území, tak tam za ním asi pojedem, předpokládám, že jo, kámo, pojď, nasedni, naskoč. Je, zare, jak tě zdravím, naskoč, pojď kámo, naskoč. Tak, pojďme mu vysvětlit, že ne, tohle to území bránit nebude, nemá to smysl, mrkejte se na dvě rány, jak nic, pohodička. Yes, tak se mi to líbí, tak my mezi tím vyřídíme teda tady jeho kolegu, schováme se za auto, ready, tak namíříme si pěkně M4 na týpečka a dáme mu hlavu, nazdár. Tak, mezi tím se nám tamhle naspavnoval další týpeček, tohle je brácha, výborně, tak pojďme opět zakleknout, namířit na hlavu, dokonce dva gangstři, jeden tady, a ne, tam to bylo NPCčko, super, jo, a další vyřízený. Přátelé, tak se mi to líbí, to je vončo, minutka a půl ještě vydržet a máme, myslím, že třetí nebo čtvrtý území zabraný, mrkneme na to schválně, jo, třetí území, jasně, chápu. Tak pojď, šéfe, pojď si pro smrt, to je ono, haha. Tak pozor, přátelé, tamhle máme Deluxe, což je kámoš, ale pozor, je z gangu Grove, jo, můžem někdykoliv oddělat, ale věřím, že to neudělá, já tady zabírám Grove území. Zabírám území aktuálně teď balasů, tak šéfe, v klidu, jo? Když mě zabije, má z něj prachy, když já zabiju jeho, mám z něho prachy já. Ale jsem rád, že jsme to vyřešili diplomaticky, jo? Žádná roztržka, 20 sekund dokonce by mě mrzelo, kdyby mě oddělal. Jo, bacha na to, přátelé, ale nic vám nebrání potom prostě po Deluxovi vystartovat a oddělat ho. 5, 4, 3, 2, 1, naspavnul se nám jeden týpeček na gang území, ale o to se kolega postará, 18 900, a tentokrát jsme zabrali jako celkem velký území, tak vezmeme ještě teď zkusíme Vagos, nebo tady ty Aztecas, respektive, kámo, a je to tady, přátelé, je to tady, máme tady nepřátelského gangstera, pojďme ho oddělat,
pojďme mu pomoct, to je ono, pěkně kámo, super. Jo, tak asi prostě s těma gangstrama ty účty musíte vyřizovat. Popravdě jsem rád, že ho tady mám, jo, asi bych si s týpečkem úplně neporadil. Teď za ně má další zkušenost a má za ně ještě cash navíc. No a přátelé, myslím, že jsme si názorně ukázali, jak to tady v gangkruzích vypadá. My si předpokládám, že zajedeme na základu pro nějaký prachy a tam si myslím, že asi videjko můžeme ukončit, nebo kámo, prosím. Základna, jo, napíšeme mu na základnu, jdeme na to. Já si myslím, že dneska teda zabraný kolik ve finále. Máme zabraných, myslím si, že jasně, přátelé, tři území, nějaký oddělený nepřátelský gangster, což byl, myslím, že mám takový pocit, že to byl tady ten týpek z Danang Boys, že jo. Yes, hele, spaceship, tady ten týpeček, jo. No, takhle nějak ve finále to funguje. Dá se tím krásně vydělávat, vydělali jsme se nějakých 50 tisíc, plus teď si nějaký prachy vezmeme. No a teď pokud budete samozřejmě postupovat pomocí těch hodností, tak pak si můžete brát zbraně, auta, jo, a máte víc peněz. A my si bereme ještě k tomu 31 173 dolarů. A teď ještě jedna věc, poslední věc, já jsem tady viděl kontejner, reálně tady byl skrytý tajný kontejner, který většinou skýtá nějaký překvapení, uvidíme, jdem na to. Tak schválím, přátelé, pojďme to tady vyrabovat. Tak, ale elektronický zboží plus 5, starožitnosti plus 1, padělané žetony a jeden diamant, za mě tím pádem ready. Tak jo, přátelé, díky moc za pozornost na dnešním videu. Snad jsme si tak nějak ukázali, jak to funguje v případě gangstrů tady na Vatelosku. No a příště slibuju, že až si dám nějaký gang, tak si pozvu nějakého ostřeleného pomocníka, jako třeba Kodíka nebo GTAčka. Tak jo, přátelé, díky moc za pozornost a zatím, starec.